KPMG uvádí kvíz. Kdy byla vydána listina Zlatá bula sicilská? Budu jenom typovat 1344. Ne, 1212. Abych se měl s těma dětma víc učit. No. Který je nejstarší pták na světě? Nemám zdání. Netuším. Kiwi? Správná odpověď je Archaeopteryx. V jakém roce objevil Krištof Kolumbus Ameriku? 1694. Já myslím, že to je klasická učebnicová otázka. 1492. Jaký byl největší objevený dinosaurus? Já nevím. Brontosaurus? Gigantosaurus? Správná odpověď je Titanosaurus. To bylo skoro blízko, ne? Jo, já bych ti to uznala. Jaké nařízení Evropské centrální banky zavádí požadavky a na kredit? To je nařízení číslo 13 z roku 2016. Kolik bylo e-shopů v roce 2016 v České republice a jaký realizovali obrat? E-shopů bylo 38 500 a realizovali obrat něco pod 100 miliard korun českých. A jak tohle víte? Protože jsme vyrostli v KPMG.